takže dobrý den. Dobrý den, tak my to točíme na podruhý, protože Václav si nepamatuje, kdy se narodil Komenskej, takže jsme to museli přetočit. No takže už jsme, tím pádem si nakous jako ne dnešní téma, ale určitě stojí za zmínku, že zítra je teda 28. března, znamená Den učitelů, takže se to naše téma bude nějakým způsobem dotýkat opět učitelů. Netradičně, jo. Velice netradiční téma. No a ono ještě k tomu Komenskému, ono sice já nevím, kdy se narodil, ale ono se ani neví, kde se narodil. Takže no to se neví, ale narodil se 100 let po objevení Ameriky. Teda můžu ti říct, že dnešní téma by mohlo být objevování Ameriky. No tak vidíš, jo, no tak jo, jako. To je docela super nápad, protože pár těch věcí, o kterých jsem chtěl mluvit, v souvislosti třeba s duševním zdravím a vůbec online výukou, tak není nic jiného než objevování Ameriky. To znamená objevení objeveného? No prostě to jsou věci, o kterých jsou dávno známí, dávno o nich víme a teď se různě vyrojily, různě jako rady a tak a ono to vlastně není nic jiného než prostě takový koncentrovaný Komenský nebo digitální Komenský. Jo, ale... Takže ty narážíš na to, že jsme minule slíbili nějaké další materiály nebo nějaké odkazy, tipy, co se týká toho duševního zdraví? Jo, to taky klidně, to se taky takhle dá říct. Takže my jsme... Jedeme úplně blbě. Aha, tak kudy mám jet? Nebo? No, tak... Tak to asi přetočíme znova, ne? Ne, pokračuj, jo. Pokračuj, jo. Ale to je taková ta... Já nevím, kam jedu totiž. No, máme jet na Třebechovice, no. Aha. My totiž dneska... Jedeme zase tak, abychom jako najeli ty kilometry, tak ale nějak jsme, jako funguje takovej ta navigace, zafixovaná cesta, takže teď odboč pravo. Jako na kafe, jako kdyby jsme do toho Nového města, ale teď jsme si uvědomili, nebo já jsem si uvědomil, že vlastně do Nového města nemůžu, no, takže... Takže podvědomí funguje, jedem tak. Na kafe, na dobrou kávu, směr Nové město. Ale na hranice okresu. No, ale... No. Po hranicích okresu, takže teď musíme nějak projet ty hranice okresu. Tak jo, takže vlastně by se dalo říct, že dnešní díl bude hodně na hraně. Ne, nestráš posluchače. No ne, tak já jsem jenom si tak uvědomoval, než jsem si ještě říkal, že se budeme bavit o tom Komenském, jo, o těch zásadách jeho, tak jsem si tak jako říkal, že vlastně nám už docházejí ty témata, které jsou takový neutrální. Jo. Myslíš, že jako teď, já bych teď započila asi vpravo, myslíš, že teďka jako budou kontroverzní témata, jo? No prostě už jsou to takový témata, na který mají třeba učitelé vyhraněný názory, jo, anebo i nejde třeba jednoznačně jako říct. Odpovědět? No. No to bych řekla, že jsme měli už víc takových témat. Asi jo, no, ale teď už se tak jako přivostřuje, no. No a tak mě napadlo. Jo, tak už jsem doma. Tak jak jsi říkal, že teda jako budeš přemýšlet nad tím, jak z kontroverzního tématu udělat nekontroverzní. Ano, jo. Přesně tak. A dostali jsme od jedny naší divačky věrný, kterou zdravíme, paní učitelka nám napsala, jak teda vlastně poznám dobrou školu, když jsem tak chytrý jako nebo tak. Jasně, takže... A já jsem si říkal, no to je ale kontroverzní téma, tak jsem vymyslel, jak z něj udělat nekontroverzní téma. Takže jak nepoznat? Jak se nepozná dobrá nepozná škola. Nepozná dobrá škola, jo. Čili podle čeho se nepozná dobrá škola. No tak no, to je, dobře, tak jo. Tak jeden, jo. Takže tak, umístění tak. Školy, vesnice, město, městys. Jasně, tak to já si myslel, že začnu trošku kontroverzně, jako umístění školy v nějakých soutěžích, nebo tak, dobře. Jo, ty myslíš Zlatýho Amose, nebo ne, tu, tak, ne? Dobře, tak, dobře, tak umístění školy jako... No tak můžeme to vzít z obojího pohledu. Jasný, škola se rozhodně nepozná podle toho, kde je, jo. Takže jestli je škola na vesnici, nebo jestli je ve městě, ve velkým nebo v malým, to je jakoby dost takže jedno. To asi neurčuje, jaká ta škola bude. No, jako to, jaká škola bude, určitě ředitel, že jo, to jako... Bacha říkal, že a... No, jasně. Jo, to už jako... No. Ale pochvalně, jo, projeli jsme tam, kam jsme původně mířili, jo, takže jsme teďka na jako s autem, ne s tím pořadem s autem, začíná to být jako kontroverzní.
Dobře. A máš přednost. Jo, ano. Na ceduli. Takže, dobře, takže jakoby opravdu, a zase taky na druhou stranu nejde říct, že všechny vesnické školy jsou dobrý, jo. No ne, to znamená, jo, že lokalita není určující pro to, jestli ta škola bude dobrá, nebo bereme to tak jako ze široka. Jo, jasně. Jo? A ještě bych taky jako měl říct, že, protože nás asi třeba lidi neznají, jo, protože já jsem opravdu teďka byl na té konferenci, já jsem hrozně rozkecaný. To seš, no. Tak to trošku zkrať. No prostě mi začali psát lidi, který já třeba vůbec neznám, ani když jsem jako učil. Překvapilo mě, kolik lidí nás sleduje, jo, ale možná, že může... Jsme za to moc rádi, že nás sledujete. Já jsem za to strašně rád, protože to je jediný motor, který nás k tomu jako žene dělat ty věci dál, jo. Ale ani žádný prachy za to nemáme od YouTube nebo tak. To už nějaký slyšel, víš, kolik si tím vydělávám. Jasně, no, tak... Takže jsem chtěl jenom říct, že mě třeba nemusí znát ty lidi, jo, nebo tebe. Ale poznaj tě, no. Ne, já jsem chtěl říct jenom jednu věc. Že jako já nemluvím do větu, že my máme kontakt s desítkama škol v celé republice. Tak to určitě. Že to není teďka nějaký, a to mě právě vadí. Není to, že jsme byli na dvou školách a že ty učíš pouze Březový, to jako úplně není. No a jako i v minulosti jsem dělal mnoha projektech, kde jsem třeba měl na starosti jako prostě komunikovat se školama opravdu ze všech koutů. Tak. No, takže jsme zpátky k tomu, takže protože prostě... teda opravdu seš ze široka. Ne, jasně, jo. Takže, takže místo, lokalita určitě neurčuje jako takže školu. Třeba i v Horním Štěpánově je skvělá škola, třeba. No, já bych ještě řekla, že ani nezáleží na tom, jestli to je malotřídní škola, nebo prostě škola, která má od první do devátý třídy, všechny třídy. Prostě tohleto uspořádání fakt to neřeší ten... Abych byl korektní, no, i když jako moje životní zkušenost je taková, že na tom trochu záleží, že ty malotřídky bývají většinou trošku napřed, no, ale to je jenom... Ty jsi čet poslední zprávu České školní inspekce, jo? Ale nečet jsem nic, přiznám si, že jsem nečet nic, jo, ale prostě je to moje zkušenost, ale neodvážil bych se to nějak povýšit na obecnou pravdu, jo? No, jako zákonitost to určitě není, ale třeba z té poslední zprávy České školní inspekce, tam jako bylo vidět, že největší pokrok udělali ty malotřídky. To v té online výuce. Ale zase pokoly. Musíme říct, že jako dost často to začínalo před rokem tím, že vozili na kole papíry, že jo? Jasně, a pojďme vyvrátit tímhle tím ty keci, který mají lidi hlavně z velkých měst a který je mají jako na základě své osobní zkušenosti, kterou zobecňují. Zrovna tak to vůbec nezáleží na technickém vybavení. Jo. No, tak naprosto s tebou souhlasím. A to mě až mrzí, když teďka to sleduju na tom Twitteru a na Facebooku některé ty řeči těch rodičů, tak to mě fakt mrzí. Ale jako za sebe můžu říct, že prostě technické vybavení to vůbec jako tu kvalitu neurčuje. Absolutně ne. Jo. Znám perfektní školy i bohaté školy, církevní i soukromí, kde opravdu mají perfektní vybavení, ale taky ho perfektně využívají. Pak znám taky školy, které dostali z projektu interaktivní tabule a práší se na ně a tak dále. Takže nezáleží na vybavení. Na tom taky nezáleží. No ale bacha, abychom se nedostali, na čem záleží, aby to nebylo to kontroverzní. Jo? Jasně. Blížíš se k tomu mílovými kroky, jo? Vyloučovací metodou. To s tím souvisí, no. Jo. Nezáleží na věku. I když to si úplně nemyslím, ale tak, jak to většina společnosti vnímá. Tak ale když se dočteš a když se budeš ptát, tak prostě ty starý, to znamená 50+, tak prostě ty jako už nejsou dobrý, nejsou progresivní a tak dále. To se často jako se s tím setká. Jo, takže já znám velice progresivní lidi, kteří jsou starší, je jim teda určitě přes 60. My už jsme se tohohle tématu dotkli, ale před sebou vidím některé webináře SIPA, kde teda paní nechci jako vík. Jo, já jsem teda teďka myslel zrovna na chlapy, ale to je jedno. Prostě znám spoustu lidí, kterým je řekněme okolo 60 a jsou to lídři. Chtěl jsem ale říct to B k tomu. Tyhle lidi byli takovýhle i ve 30. No. Jo, to je prostě to, jako to chci říct, že to nezáleží na věku, jo. Teď už teda strašně jako filozofuju, ale... Filozofuješ a bojíš se vyslovit nebo
tancuješ okolo toho, na čem to vlastně záleží. Že? Jasně. A... tak vážení diváci, tento díl bude úplně pitomý. Tak a takhle to dopadne se všema věcma, když se snažíte být úplně neutrální. Musíš jet rovně teďka, jo? Tam není průjezd. A já na just pojedu doleva třeba, co? No to klidně můžeš tady. Do zákazu pěkně, jo. No tak ne. Jeď z okresu, jo. No, jo tak ne, jako... ne, to ne, žádný takový. Takže... Dobře, na tom to no, fakt takže nezáleží. Takže na věku nezáleží, na vybavení nezáleží, na umístění školy nezáleží. No. A jo. Tak ještě máš nějaký kritérium, na kterým nezáleží? Ale ne, já ti řeknu ti, na čem záleží. A je to tady? Je to tady? Dobře, tak... Víš co? A já to řeknu hrozně rád, protože ono totiž souvisí. No a jestli já si teda myslím, co řekneš, a souvisí to s vedením školy? To taky. Ale vemu to za široká. A no. Souvisí to s tím Komenským. Ono, přátelé, jediné, na čem opravdu záleží, jsou lidi. No. To skutečně. A já to říkám i s plným vědomím toho, že třeba jsem četl dneska nějakou takovou metodiku jedné univerzity, která není úplně blbá, jo? Ale zase je to objevování Ameriky. Ale tam jsem si uvědomil, že ty rady, které oni dávají třeba začínajícím učitelům, nebo který můžou pomoci starším učitelům. Myslíš ty kartičky? Jo, ty kartičky. Co jsme dával číst. Mm-hmm. A že ty kartičky, když si to člověk přečte úplně jako nezúčastněný, no, tak si řekne Ježkovi oči. Tak si řekneš, na to není nic novýho. A ty věci, které raději učitelům říkat, prosím vás, to jsou kartičky, které já dám odkaz do videa. Mm-hmm. To jsou takový, jmenuje se to, má to úplně blbý název, jo, hůř to vymyslet asi nešlo. Bezrákosky. Jo, bezrákosky. Bezrákosky, no. Ano, takže to handicap, nenechte se tím názvem zmást, ten je fakt blbý, ale to přeskočte. Ale ty rady, co tam jsou, tak to je takový koncentrovaný, řekl bych, takový koncentrovaný moudra, který vás můžou, když si je někde přečtete, tak vás některý můžou jako trošku vytočit, ano. Ale pak některý jako vám přijdou úplně blbý ano. A některý vám přijdou fakt chytrý. A ty, no, který vám třeba přijdou úplně blbý, tak myslím si, že to je o tom, že si to třeba... Že to je určený těm začínajícím učitelům. To za prvý a že na papíře, to zní jinak, než když se to řekne. Ona totiž stejná věta, když ji řeknete, nezáleží na tom, jakoby, co se řekne, ale jak se to řekne. Ale řeknete to v nějakém kontextu a tak, nějakým tónem a tak dále. Tak najednou dává smysl a najednou v té třídě funguje. A když ten učitel ze sebe ještě u toho udělá šaška, tak to funguje ještě milionkrát víc. Ale když to vidíte na papíře, tak si fakt řeknete, že to je úplně pitomý. Jo. Takže když se na to podíváte, samozřejmě, tak to berte s rezervou a jako trošku se nad tím zamyslete. No jako taková inspirace, to jako není špatný. A to, že se jmenuje bezrákosky, to oni prostě chtěli být asi tady nějak... Tady budeme bočit vlevo. Jo, prostě tím se netrapte, jo. Je to medvědí služba pro český učitele, ale jakoby my víme, no, že... ale ty jsi chtěl no, něco říct, ještě, jasně, co se k tomu váže, že jo. Na čem takže záleží na těch lidech. Hmm. A když jsme teda u těch lidí, jo, tak... Vlevo. A tím zase nechci být takovej, že bych měl říct, jako, že ti stačí jenom křída dobrým učiteli. No to ne, no. To nechci takhle říct, jo. Ale záleží prostě na lidech. A lidi jsou v té škole takový, jaký si tam natáhne ten ředitel. Anebo jaký nevyhodí ten ředitel nebo ředitelka, jo. Hmm. Takže, když je ten ředitel dobrý, tak tam má učitele, který umějí učit daleko líp než on kolikrát, jo. Protože... No a to je majstrštyk. Aby to ten ředitel ustál. No tak to je taková přirozená věc jako lídra, že jo? Jako, no. Máš pod sebou lidi, kteří jsou lepší než ty, ale jsou... No to jo, no, ale to fakt musí být opravdu takovej ten, jako fakt dobrý, protože když je takhle dobrý, tak si tam veme ty lidi, kteří jsou třeba lepší než on, nevadí mu to. No jasně. A naopak je to jeho velký plus. Samozřejmě, jak říká profesorka Dubovská, naše kamarádka Rozmarinka, která je teďka někde... Kyrgyzstán, tak Rozmarinko, zdravíme do Kyrgyzstánu. A tak ona říká, jejich úspěch je mým úspěchem. No. Jo? Ano, a to je jako hrozně důležitý si to uvědomit, protože ne každý, bych řekla člověk a ne ředitel, ale ne každý člověk to ustojí, že někdo je lepší a že jako s ním se bude kamarádit, spolupracovat a podobně. Nebo nejlepší v tom oboru třeba, no, že jo, není lepší, já bych třeba ředitele nechtěl dělat za zlatý tele, nechtěl prostě, ničeho, jo, ale
a když tak ne v Čechách, ale to jsem chtěl říct, asi to budeme přetáčet. Nebudeme to přetáčet. Teď tě překvapím tím, já dám analogii z fotbalu, on totiž fotbalový. Z fotbalu, jo, ty. No, z fotbalu. Jo, kdybys nevěděl, kolik fotbalistů je na hřišti za každý tým, jo. To nevím ani teď, možná řeknu nějakou úplnou blbost, ale ten princip bude jasný. Kolikrát ten fotbalový trenér asi není tak dobrý hráč, jako není asi lepší hráč, než jsou ty jeho svěřenci, že jo? No jasně, ale umí. Ale když ty, to taky, ale když vyhraje ten tým, nebo to družstvo, nebo mužstvo, nebo jak se tomu říká, no prostě ty fotbalisti, ty jeho svěřenci, když vyhrajou, no, tak z toho má přeci ohromnou radost. Má z toho radost, no. A je to jeho zasluha. No taky. A zas naopak, když prohrajou, tak se odvolává trenér, že jo? To jako... No, to je taky pravda, no. No, jo. Jak se nám ta neutrálnost vymkla z kloubů. No, je to tak, že jo? Jo, je to tak. A to je přesně ono. No. Úspěch je všech, že jo? A neúspěch? Je jednoho, no. No, no tak dobře. Ale i to musí ten dobrý ředitel ustát. No, proto já bych třeba nikdy nebyl dobrým ředitelem, jako protože... Bys neustál neúspěch? Ne, to ne, ale já nesnáším jednu věc a já neumím, nebo přijde pod můj úroveň, obhajovat sám sebe, nebo svoji práci, nebo svoji firmu, nebo svoji školu, to je jedno co. Prostě já to neumím a je mi to odporný. A teď jsem na tom Twitteru měl takovou tam diskuzi, do které jsem se nakonec zapojil taky, ale k něčemu jinému, kde prostě jeden pán tam psal, že jsou teda, že ho mrzí, že někdo si myslí, že třeba v Praze jsou dobré školy a pak, že třeba na vesnici jsou špatný a tak dál. No a teď tam začaly ty, samozřejmě ty rodiče tam začaly být chytrý a potom tam začaly psát ty samotné školy. Ale takový jako, ty ESA, víš, ty opravdický no, jako ESA. Jako, že jsou nejskvělejší. A psali, oni to myslí dobře, ty školy. No ale u nás to tak není, my jsme dobrý a přejte se k nám klidně podívat. Oni to všichni myslí dobře, jo. Hele, já nevím, co mě je odpornější víc, jestli takový to, ne, my jsme dobrý, a nebo prostě, jo, já prostě bych tohle to neuměl, jo. Prostě no. To, že je někdo dobrý, by mělo vyplynout ze situace a mělo by to vyplynout říkal, přirozeně. Já jsem si říkal, držovu, nepiš to, a takhle mě sebrali ruce a říkal, nepiš to. A tak jsem si říkal, tak si to, Václave, aspoň přečti, budeš mít nějaký téma. Tak jsem čet, a všichni ty klasický tam byly keci, že jo, a nebo tam byly takový ty, jak to záleží na tom materiálním vybavení. No a potom tam nějaká holka psala, že na jejím milovaném liceu v Březové je to jinak. A já jsem si říkal, jo, tak tohle je jediná relevantní reakce, prostě od toho zákazníka, od toho absolventa, od toho, kdo to prostě jako promiň, takže... ale to je jako kdyby Škodovka řekla, ne, prosím vás, my jsme fakt dobrý, a jo. Jasně, to asi nemá Škodovka zapotřebí, ne, takovýhle kraviny dělat, no. Takže já bych chtěl prosím vás těm školám vzkazat, že vy to fakt nemáte zapotřebí se obhajovat před takovýhlema, jak to říct teďka slušně, hlupákama. Nebo lidma, kteří nemají tolik zkušeností ze školství. Ano. No. No tak zpátky ke Komenskému. Jo, asi už jdem k tomu Komenskému. Já si myslím, že jsme teďka řekli strašně moc věcí, které věřím, že jsem hodně lidí naštval, ale nemyslel jsem to zle. Takže chci říct, že když nám opravdu dáte nějaký komentáře, tak budeme rádi, jako za jakýkoliv, rádi. Jo. A jako jsem strašně rád, že už nám lidi píšou. A fakt jako hrozně moc si toho vážím. Takže... No, ten Komenský jako, když je to, já nevím kolik let, přes 400 let to bude od jeho narození, tak asi vlevo, tak... On se narodil vlevo, jo? Ne, jo, promiň, teď ti do toho skáču. Nikdo neví, kde se narodil. Jo, jasně. Jo, to, zkus to říct v Komný nebo v Němě. Já vím, ale já si myslím, že to není prostě... Já říkal Tonda, Komná, jedno z rodišť Jana Amose Komenského. No a to se říká, já nevím, Nímnici a podobně, no. Takže jako... No. Já vím, že Březová je blízko toho rodiště údajného, jo? Ale v Březový ne. Tak... Březový má jinýho. Má jinýho, ano. Jinýho, myslíš Komenskýho? No. No. Ale... Jo, a tak to mě připomnělo taky jednu věc, jo, když už jsme u těch, no. Když do toho šijem. Já si myslím, že se k tomu Komenskýmu dneska nedostaneme. Jo, jo, no. Jo.
ale jo, dostaneme se k němu přes Zlatý Vámose. No, jestli tak to ještě jsem na, něčem... na to myslela asi jo, před 5 kilometry, jo, jak jsi tam říkal, když se vychvalujou. Jestli to teda jo. ještě na něčem teda fakt nezáleží, tak na počtu vyhraných jako soutěží, jo. Ale tady bych to chtěl upřesnit, protože hlavně třeba průmyslovky, nemyslím teďka soutěží, kam přihlašujete děti, jo. Hmm. Protože to je naopak strašně fajn, když s těma dětma pracujete a jako vím, že třeba jsou skvělá průmyslovka ve Žďáře nad Sázavou, no, že taky jo, mám pan, úplně pan Forst Kletečka, tak tam prostě jenom přijdeš a vidíš prostě, jak oni s těma dětma pracují, jak vyhrávají ty soutěže, jak jsou na to hrdí, ale oni jsou na to hrdí, že prostě na ty děti jsou hrdí, jo. A no, jako hele, Forst Kletečka, prostě dva maxi, který tady byli, když se zaváděla státní informační politikové vzdělávání, tak to žádný úzeři asi nebudou, že jo. Tak, no tak já si pamatuju teda jejich učebnice, no, jasně. Inventor, AutoCAD a podobně. Jejich učebnice, které se dají číst bez počítače. No. To je úplně úžasné. Mají dár, no. Tak. Tak zpátky. Mluvil jsi o těch Amosech zlatých. O těch Amosech, no. Takže na tom to taky teda nezáleží. Jo, jo, a ještě něco. A je docela s podívem, jak tyhle ty zlatý Amosové. Tenhle díl fakt nebude populární. No jo, no, tak. Jak si vylámali zuby na ty online výuce kolikrát? Já myslela, že to zvládli za týden, jo, za den, jo, nebo jasně, no. Během chvilky dobrý, přišli. Tak jo, tak už nebudeme zlý, protože já nechci být zlý, to, aby to nepůsobilo. Ne, já teda, jo. Možná tím asi dneska zakončíme, že vlastně to, co před těma, já nevím, 400 lety vlastně napsal Komenskej a měl na mysli Komenskej, takže to platí i pro tu distanční výuku. A mě tam docela zaujalo to, že tam jako mluvil o učitelích, ale i o rodičích, že musí se na ty výuce těch dětí podílet vlastně všichni. Jo. A dokonce on říkal, že rodiče by měli příkladem. No, jo. Ano. Takže... No, takže to je asi, bych řekl, v dnešní době i třeba z hlediska různých využití těch digitálních technologií, nebo prostě, řekněme, i třeba nejenom jakoby výchovy, ale vzdělávání, teda ty rodiče teďka vlastně jsou i zároveň učitelema, jo, tak je to ještě daleko víc důležitý, bych řekl, no. Protože výchova je proces neukončený, že, jak se učí na pedagogických fakultách. Ach, ano, celoživotní proces. Celoživotní, no, a je to... Teď jdem na Jílovice, jo. Teď jdem na Jílovice. Na Opočno, bohužel, to je, nemůžem, to je tak jako pohlavní. Jo, a... Samozřejmě může být intencionální, tedy záměrná. Ježíš Mariano, nech tohodle, jo? Ale hlavně teda... Ne, já bych přebíráme aspoň, nějaký modely. No, já bych, no, a tím bych asi dneska zakončila, že právě z toho Komenského, že, a protože se pořád diskutuje, co dělají rodiče, co dělají, že zastávají funkci učitelů, učitelé se flákají a podobně, že jako každý by chtěl být učitel a podobně, tak si myslím, že je důležité, aby si vlastně i ty rodiče uvědomili, že oni musí jít příkladem a že vlastně jde o tu spolupráci s těma učitelama. No, ono, já myslím, že bude fajn, když si to uvědomí obě strany, jo? Protože když třeba to začalo, tak zase, aby jsme z těch učitelů nedělali nějaký anděli, jo? Tak taky kolikrát jsem slyšel takový ty názory, že když to dítě prostě v 9 hodin ráno nebylo na výuce, že se určitě někde fláká, nebo že nemá zapnutou kameru, protože nechce, a ne, protože prostě mu to technika neumožní. Ono a tohle... Vybrantit. Jo. Ono tohle Lebo. Bylo jakoby strašně těžká situace. A mně se hrozně Lebo. Líbilo to, co jsem slyšel pod paní ředitelky křesťanský školy Eliáš v Praze. A tam mi říkala, že s těma dětma mluví tak. Říkala, víte co, my to všichni zvládneme. My to zvládneme, ale musíme o sobě, nebo o tom všem uvažovat, že jsme všichni na jedné lodi. Že není nějaký my a vy, ale že je to náš společný jako problém a situace, ve které jsme všichni. A všichni to společně zvládneme. To je moc hezký. Je laciný říct, že to je křesťanský. Ne, tohle bych řekla, že je jako všeobecná je prostě pravda lidský, a lidský to je. No, to je. No, jo. No. Takže, prosím vás. Ono totiž taky to, že člověk křesťan vůbec neznamená, že je nějaký. Ale dost, no, dneska si myslím, že už to stačilo. Ačkoliv znal jsem jednoho kněze. No dobrý, no, tak jo. Dobře, tak, to asi stejně no, neodvysíláme, myslím, jako upřímně. Proč? No, myslím si, že jsem tam dost drsnej.
já si to nemyslím. Jo. Takže já myslím, že je na čase asi se rozloučit. Dobře, prostě celý to vedlo, opět jsme teda nedali žádný ty tipy a triky na to duševní zdraví. No já jsem ti to několikrát nadhazovala nějak. Ale to je proto, že já jsem natočil pár videí, které se můžou hodit k tomu a... To a dáš vám... link jo. k tomu. Jo. No. Tak, přesně tak. Tak jo, takže mějte se hezky, zůstaňte nádherní i po tomto díle. Jako takhle asi jasný, že o vás jsme nemluvili. Výrava. Ale já jsem nechtěl být zlej, já jsem jenom chtěl trošičku víc nahlas říct, že prostě v tom nejste sami. A že i když se to někdy zdá, jako, že třeba jako je víc ty negativní energie nebo těch hlasů, takže to tak jako vůbec není. No. Tak vydržte, mějte se hezky a naschledanou. Naschledanou.